Alek hrozně zuří. Jak si mohl srovnávat republikány a demokraty s nacistickou partají? A to prohlášení, že odmítáš denacifikovat, rozčililo všechny. Rusy, Brity, všechny. Ať jdou do hajzlu mongoloidní Rusáci. Dali jsme jim Berlín, dali jsme jim Prahu, Bůh ví, co ještě. Ještě si necháme diktovat politiku? Georgi, nebuď přece blázen. Válka v Evropě skončila, Washington diktuje politiku. Tahle válka skončit neměla, na Rusy se mělo jít pěkně zostra. Stejně s nima budeme válčit, proč to neuděláme hned, když tu na to máme armádu? Místo odzbrojování jsme měli německý vojáky poslat proti bolševikům. Georgi, radši drž hubu, co když je to napíchnutý? Na to já kašlu, až doteď jsme chrobáku bojovali proti špatné straně. Hele, ty a Ike se nemusíte starat, jste na to moc nobl. Nech to na mě. Za 10 dní budu s nima ve válce a ještě to bude vypadat, jako že to zavinili oni. Georgi, ty jsi cvok, ty ses už úplně zbláznil. Hele, já nejsem diplomat. Jsem voják, jenom tomu ti šašci rozumějí. Stačí jenom říct a já je dokopu zpátky do Ruska, kam patří. Mám zavolat malíře zpátky.